Zbývá šest měsíců do vole. Za poslední roky jsme nespočetněkrát apelovali na zástupce národních vlád, aby volby zabezpečily. Marně. Nyní nám zbývá šest měsíců na to zkusit implementovat k jejich ochraně aspoň několik opatření, se kterými komise přichází. A nechápejte mě špatně. Já jsem ráda, že balíček ochrany demokracie je konečně na stole. Návrh na posílení občanské společnosti, návrh na ochranu voleb, to jsou extrémně důležité kroky. Tíží mě ale, že zjevně nejsou dostatečně důležité pro některé představitele EU, kteří se postarali o to, že jsou to pouhá doporučení, nikoli vymahatelná legislativa. Mnozí z nich se nejspíš domnívají, že se jich dezinformace ani útoky na průběh voleb netýkají. Jejich úvaha je zjevná. Vždyť útoky většinou míří proti liberálním a proevropským silám. Co by se starali, když nejsou sami v hledáčku? Něco vám prozradím až tyto protidemokratické aliance zadupou do země důvěru v systém jako takový, půjdete ke dnu spolu s ním. To už bude ale pozdě.